Zdravím vás u tohoto videa a dneska to bude vyhlášení soutěže o batoh Yankee Nomad, který jsem recenzoval zhruba 2 týdny zpátky. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. Ještě před vyhlášením bych chtěl všem poděkovat za účast a pokud nevyhrajete, tak se určitě zapojte do nové soutěže, která už aktuálně na tomto kanále běží. Máte možnost vyhrát super mikrofon k telefonu v ceně 1500 korun, takže doporučuji se zúčastnit. Teď už můžeme přejít k samotnému vyhlášení. Celkem bylo pod videem víc jak 120 komentářů od lidí, kteří se zapojili a já jsem nechal random generátorem vybrat výherce. Tím se stal uživatel pod přezdívkou Simulační MHD, kterému gratuluju. Splnil všechny podmínky a vyhrává batoh Yankee Nomad. Napiš mi prosím na Facebook nebo Instagram, který mám v popisku pod videem, abychom se domluvili na předání nebo poslání batohu. Ještě jednou všem děkuji za účast, pokud jste nevyhráli, tak máte znovu šanci už teď u soutěže o mikrofon, takže to třeba vyjde u ní. Díky, že jste se dívali a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa.